Dobrý den, vážení diváci. Co jsou to sociální firmy a jak funguje nový web Olomouckého kraje? O tom bude náš dnešní magazín. Vítejte při jeho sledování. Vytvářet zisk, ale myslet i na širší společenský prospěch, zaměstnávat zdravotně postižené, sociálně vyloučené nebo příslušníky národnostních menšin. To je hlavním cílem nového fenoménu v oblasti podnikání, takzvaných sociálních firem, které mají svá pravidla, a to jak z pohledu zvýhodnění ze strany, dejme tomu, daňového nebo sociálního pojištění a podobně, ale na druhou stranu také mají povinnosti v oblasti reinvestování případného zisku zpátky do firmy. Jsou tam podmínky, že musí zaměstnávat minimálně 30% právě zdravotně postižených. V Olomouckém kraji teď vznikla aktivita na podporu sociálního podnikání. Existují zatím dvě skupiny, občanská sdružení, která poskytují služby a chtěla by podnikat, a na druhé straně klasické menší firmy, které tato oblast také zajímá. Ti podnikatelé si většinou neví rady s tím sociálním rozměrem, to znamená s tím, jak by pracovali s tou cílovou skupinou. A zase ta občanská sdružení si dost často neví rady s tím podnikatelským rozměrem. To znamená, neumí třeba dobře napsat podnikatelský plán, marketingový plán. A tady to poradenské středisko by vlastně pomáhalo oběma skupinám. Příkladem, že sociální podnikání může fungovat, je olomoucký spolek vozíčkářů Trend, který teď dává práci více než 20 zdravotně postižených. Jedna skupina provádí skenování a digitalizaci dat. Jsou to různé písemnosti, účetní, ekonomické, jsou to různé stavební dokumenty, jsou to různé prostě historické dokumenty, třeba jako digitalizace kronik v současné době. Udělal se vlastně sken toho a udělá se úprava podle požadavku vlastně zákazníka, potom se to uloží na uložiště, který si sám zákazník určí. Druhou aktivitou je telemarketing. Je to volání internetové reklamy, prodej internetové reklamy, potom je to navolávání obchodních schůzek pro zástupce jedné společnosti, která se zabývá vymáháním pohledávek po splatnosti. Novým produktem, který teď zavádí, je servis pro řemeslníky a živnostníky. S tím, že ji vlastně umisťujeme a registrujeme na webových portálech. Obstojí ale sociální firmy se 30% znevýhodněných pracovníků v tvrdém konkurenčním boji? Určitě. Samozřejmě, že se jim musí přizpůsobit například pracovní přestávky, pracovní doba, pracovní prostředí. Musí se s nima pracovat trochu jinak než s běžným zaměstnancem, ale určitě jsou schopni efektivně pracovat. Hodlá je v tom podporovat i Olomoucký kraj. Na září chystáme dva semináře v Olomouci a v Šumperku, které mají přiblížit právě ty podmínky toho sociálního podnikání. Sociální podnikání se už také vyučuje na Olomoucké vyšší odborné škole Charitas. Jako volitelný předmět ho zvažuje zavést také Moravská vysoká škola v Olomouci. Olomoucký kraj spustil přednedávnem nové webové stránky. Jak fungují a jaké jsou na ně první ohlasy, to jsme zjišťovali v naší reportáži. Za první týden svého fungování přišlo na nový krajský web přes 9 000 návštěvníků. Prohlédlo si na 47 000 stránek. Ten web má novou strukturu, novou grafickou podobu, ti návštěvníci jsou hned na začátku nějakým způsobem členění, aby nemuseli hledat v celém tom spektru, v celé té množině informací. Co daný odbor, co dané oddělení dělá, a měli větší představu o tom, na koho se obracet se svými požadavky. Stránky jsou plně přístupné nevidomým a slabozrakým a propojeny se sociálními sítěmi. S Facebookem, Flickrem, Twitterem a kanálem YouTube na videa. Máme ohlasy třeba i na sociální síť Twitter. Jeden uživatel nám napsal, že je velice rád, že Olomoucký kraj se na sociální síť připojil, protože to není standardní. Lidé také mohou psát připomínky a dotazy. Máme pozitivní reakce na to, že grafika se jim líbí, ptali se na dopravní situaci, nebo jsme získali vlastně i informace od lidí na různá jiná témata. Novou službou je také třeba kalendář. Po kliknutí na určitý den se objeví přehled vybraných akcí v regionu, včetně odkazu na stránky pořadatele. A to je všechno. Za týden zase někde v Olomouckém kraji. Na viděnou.